Věděl jsi, že Buzz z Brawl Stars je ve skutečnosti asi člověk v obleku? Dej like a odběr. Padne ti Legendary Star Drop a my jdeme na to. Jak si můžete všimnout, tak na Buzzově těle všude můžete vidět stehy. A to znamená asi to, že buď byl nějak zraněný, a nebo je to právě oblek. Ale to, že je to oblek, k tomu napovídá ještě další věc. Poslechněte si tady tuhle tu hlášku. Stupid suit! Tahle hláška pitomý oblek by mohla hodně nasvědčovat tomu, že Buzz je jenom člověk v obleku, kámo. Což je strašidelný. Podívej se na moje YouTube videa. A měj se, čus.